Dobrý den, já vás vítám u dalšího výukového videa. V minulém týdnu jste se stali návrháři obuvi. V tomto týdnu bych rád, aby se z vás stali archeologové. Archeologové, kteří na základě vykopávek a zbytků staveb se pokusí rekonstruovat podobu stavby, kterou vám předložím. Práce archeologa nespočívá pouze ve vykopávání starých pyramid a vytahování mumí z tajných skrýší pod zemí, ale i v práci rekonstrukční, při které se snaží na základě toho, co zbylo ze staveb, na základě vlastních zkušeností vytvořit co nejvěrohodnější podobu stavby, tak jak mohla vypadat v dobách těsně po svém postavení, kdy sloužila svým obyvatelům k bydlení nebo k jinému účelu. Pro ukázku tady mám pro vás video, které ukazuje starověké město Pompeje. Město, které leželo v Itálii a skoro před 2000 lety bylo zničeno výbuchem sopky Vezuv. Vidíte zde, jak archeologové na základě zbytků staveb postupně přepracovali a vykreslili podobu Pompeji, jak podle jejich názoru a jejich zkušeností mohli vypadat v době, kdy byli v plné kráse a lesku, kdy v nich žili lidé, pohybovali se tam zvířata a žilo se tam stejně tak, jako se žije v našich městech. Vybral jsem si pro vás hrad Okoř, který vidíte na obrázku před sebou. Vaším úkolem bude tento hrad si nejprve překreslit na papír, na který budete pracovat, a následně se pokusíte dle vlastní fantazie tento hrad dokreslit, tvarově vybrat, jakou bude mít střechu, kde bude mít další okna, jestli bude mít ještě nějaké další patro, než které vidíte, jestli bude mít hradby, bude tam mít víc střílen, bude tam nějaký ochoz, jestli se na louce před hradem budou pást koně nebo ovce s nějakým pasáčkem, nebo tam bude rozložené cirkusové městečko z dob dávno minulých. Fantazii vaší se opět meze nekladou. Nelekejte se toho, že se vám možná teď zdá, že ten hrad bude pro vás těžký překreslit. Papír si přeložíte na poloviny a na čtvrtiny, tak jak vám zde ukazuji. Postupně si takhle papír pospřehybejte a vytvoří se vám pomocná mřížka, kterou máte teď na papíře a tu mřížku vidíte i před sebou. A to vám pomůže do jednotlivých obdélníků, které vám vznikly, dobře umístit tu část hradu, kterou před sebou máte. Takhle byste měli bez větších problémů si v klidu překreslit hrad Okoř na papír a potom na něm následně pracovat a vytvářet jeho podobu, která bude vycházet z vaší fantazie. Doufám, že vás hra na archeologii bude bavit a já se s vámi loučím a uvidíme se na Teamsech anebo při dalším videu příští týden. Mějte se pěkně.